Utkání Jihlavy a Poruby si nenechalo ujít skoro 1400 diváků. Dukla chtěla svému soupeři hlavně oplatit porážku 3-2 po nájezdech z prvního vzájemného zápasu. Domácí byli od začátku aktivní a odměnou jim byl gól Dominika Hrníčka ze 6. minuty. Ještě v 19. minutě se pohotovou ránou prosadil kanonýr Matěj Pekr a Dukla vedla 2-0. Ve 26. minutě ještě přidal třetí gól Tomáš Harkabus a Dukla mířila k pohodovému závěru. Hosté sice dokázali ve 49. minutě zásluhou Balážovy teče snížit na 1-3, ale byl to jejich poslední úspěch večera. V předposlední minutě ještě Zeman vybídl ke skórování Dostálka a nejlepší střelec Dukly se nezmýlil. Dukla po výhře nad Porubou nestratila body už 9 utkání v řadě a s náskokem 8 bodů vede tabulku. V sobotu jedeme do Vsetína a v pondělí nás doma čekají Benátky.